Těšení představit vám doktora Stephena Hawkinga. Děkuji vám za vřelé přijetí. Trpím chorobou, která mě paralyzovala. Nemohu chodit a hovořím skrze tento počítač. Ale nejsem deprimovaný, protože mám dar poznání. To je lež. Myslím na sebevraždu každý den, ale vy byste se měli ze svého života radovat. Můžete chodit, mluvit, utřít si vlastní zadek a taky tu je sex. Já neměl sex už léta. Moje ošetřovatelka je lesbička, ale ne toho sexy typu. Hele, chcete si někdo šlehnout? Mám sebou trochu hašiše. Ten bílej kluk s dredama ví, o čem mluvím. Vidím někde zájem? Mám tu tvrďáka pro všechny dírky. Dáte si? Dáte si? Sraby.